Čau všichni, tady další video a tentokrát, jak titulek napovídá, to bude o kole. Určitě si pamatujete, jak jsem v jednom z předchozích videí říkal a budu stavět freeridový kolo, jakože bikeparkový a tak. A teď je ten čas, to znamená, teďka jdu na stavbu nového kola. Určitě jste všichni zvědaví, o co se jedná. Plno lidí mě tam psalo různý typy a co si mám pořídit a tak dále. No a co jsem nakonec pořídil je tady za mnou. A nebudu to protahovat, je to tohle. Je to teda NS-ko, NS FAS rám, je to downhillový rám, lomeno freeridový a já jsem si z toho udělal takovýhle bikeparkový kolo, jakože triky, skoky a tak. Není to moc do bordelu, mám to tvrdý, single speed, bar spiny, flat spiny, tail whipy, 3-6 a tak dále a tak dále a teď se podíváme, jak probíhala stavba. Takový BTS-ko z natáčení videa stavby faze.
Takže tohle je moje nový freeridový lomeno bikeparkový trikovací skákací kolo. A chceš to otestovat nebo co? Chtěl by to, ne? Jo, dobře. Tak opatrně na to, no. Neboj. Takže tady můj test rider to zatím otestuje a vy si mezi tím můžete tipnout, kolik myslíte, že to kolo váží. Kdo se trefí, dostane zase nějaký dárek. Takže to napište do komentářů a já někoho vyberu. Teda, samozřejmě toho, kdo se trefí správně. Ještě jsem na tom kole toho tolik nenajezdil, ale už teďka vím, že se mi na něm jezdí dobře a budu na něm natáčet nějaký klípky do takového editu, který budu tvořit, takže určitě mi na tomhle kole uvidíte hodně a proto ho musím doladit do nejmenšího detailu, jakože aby mi to sedělo. Takže na tom budu ještě pracovat a proto se tam budou nějaké věci měnit, co se týče osazení nějakých komponentů, takže napište mi, jak se vám to líbí a napište mi, kolik si myslíte, že to váží.